Tak, ahoj, včera jsme si ukazovali, jak by měly vypadat pohyby, jak by mělo vypadat pohyb celého těla. V dnešním díle bychom si měli ukázat, jak nám pracuje obrana rukou při útoku. Zase stojíme v základním postavení, máme ruce nahoře. Teď přichází ten největší paradox. Samozřejmě můžeme různě tam strkat lokty, můžeme různě pohybovat, ale jedna z nejúčinnějších obran, která opravdu skutečně funguje, tak je dobrý srážet údery. Já poprosím svého asistenta, jestli by zase dneska přišel. Tak, natáhnu přední ruku. Máme tady soupeře, stojíme ve stejném gardu, oba dva můžeme natáhnout ruku. Teďko já už jsem nestihnul natáhnout ruku, takže v tu chvíli já se snažím tou soupeřovou ruku srazit. Zase musíme si naučit jedno pravidlo k tomu, aby jsme díky velký páce lidského těla a díky tomu, že vlastně to tam v tom hloubu pracuje, stačí nám tady malá síla, aby jsme tu ruku dostali pryč ze svého úhlu úderu. Zase snažíme se poslat tu ruku ne tímhle s tím směrem, protože tím pádem bychom mu rovnou nabili na to, aby kontra nám dal do držky, ale snažíme se dát sem, aby jsme se dostali za jeho rameno. Pokud soupeř bude pomalej, máme šanci srazit a ještě mu dát hák, nebo můžeme srazit touhle rukou hák. Já se učím držet kryt hodně ubraný, snažíme se mít schovaný všechno. Není to jenom o tom, že srážíme údery na hlavu, ale srážíme i údery, nebo snažíme se blokovat i údery na spodě. To znamená, když soupeř dává na spodní žebra, tak buď se snažím tím loktem se tam vytočit, aby to dostal do toho, nebo naopak mu se to tam snažím zastavit. Teďko přichází, jak zastavovat údery při zvihánku. Zase poprosím jenom, když jde zvihánek ze spoda, samozřejmě jedna z možností je sevřít lokty, což by mělo být pravidlo, ale ne vždycky se to podaří, tak je druhá možnost, když dává zvihánek touhle s tou rukou, jenom si předkryjí tu bradu, aby nám to vlastně zapadlo, ta ruka do té brady. Takže ještě jednou, když to tam dáváme, tak jenom prostě schováme ruku do takové kolínky a podržíme to. Na tohle je dobrý, že v některých školách jsme se učili, myslím si, že právě trenér reprezentační Vrba nás to učil, udělat si jako vytany, takovou na vajíčko, nebo já bych to nazval jakoby kolečko, to si dát v bradě, držet to v tom a tady odsaď vlastně můžeme pracovat. Protože dneska ty boxerské rukavice by měly mít přišitej palec, tak se nám tam krásně ta brada zapře a vůbec nám to nevadí. Takže v boxu se snažíme srážet. Důležitá věc je nikdy nedělat velký údery. Jakmile srazíme hodně, odkryjeme svoji větší část těla a můžeme druhým úderem dostat ránu. Takže údery stačí malý, to tělo si s tím poradí, přece jenom když jde přímo ten úder, vyvíjí z rovnováhy, ten úder je celkem jednoduchý. Můžeme se naučit jednu základní věc, ač to zní blbě, i úder se dá krotit hlavou. Musíme si uvědomit, že čelo je jedna z nejtvrdších částí boxu, takže pokud se nestíháme zabalit nebo nestíháme vrátit úder, snažíme se všude cpát svoje čelo. Proto většina trenérů doporučuje bradu mít přitisknutou na hrudní a koukat pouze přes nadočnicový oblouky a snažíme se tam nacpat tu hlavu. Takže ta hlava nám vykryje vlastně úder a celkem nás to tolik nebolí. Další kryt, který by měl probíhat, tak je vlastně jenom to vytažení těch ramen, když jsme zabaleni, tak samotný ramena už nám dělají velmi účinnou ochranu. Nemluvím o tom, že spousta boxerů skutečně se už třeba kryje jenom tím, že zvedne to rameno. Někteří boxéři používají různý úchyty rukou, lokty dopředu. Každý má trošku svůj specifickou obranu, svůj specifický útok. Já si myslím, že tohle je opravdu na individu a každému vyhovuje trošku jiná škola, každému vyhovuje trošku jinak, jak to má vypadat. Takže to bylo asi dneška všechno. Ukázali jsme si, jak se srážejí údery, jak by to mělo vypadat. Ještě jednou opakuju, stačí malá síla, jenom lehce srazíme a držíme dál.
Samozřejmě, jak se říká, ideální je být rychlejší, silnější, bystřejší, ale i na ulici se může hodit to, že jenom srazíme a pak utečeme. Takže to bylo pro dnešní všechno, mějte se krásně, zítra si vyzkoušíme, jak má vypadat stínový box a jak bychom měli postupovat při stínovém boxu. Máme to před náma ještě hodně, budeme si ukazovat práce na aparáty, budeme si ukazovat, jak se připravit silově na box, jak je dobrý rychlostní tréninky na boxu, jak by se mělo rozdělit trénink, co by v tom tréninku mělo být, jak by to mělo vypadat. Zaměříme se i na nějakou výživu, takže koukejte, sledujte Škola boxu Roberta Rosenberga na Facebooku. Ahoj.